Ahoj, vítám vás u dalšího Startcastu. Dneska tady máme hosta Tomáše Kocourka, což je autor projektu Planetární stezka v Praze. Takže díky moc, Tomáši, že jste si udělal na nás čas. A já bych se rovnou zeptal, vám se povedlo takový docela jako husarský kousek, nebo taky jako z kousek, za který by se nemuseli stydět Ferengové, a to je, že jste vlastně prodali téměř všechny omezené odměny, které jste na té kampani měli, co se ještě nikdy nestalo, jediné, co zbývá, je snad slunce. Mm-hmm. Kolik těch odměn no, vlastně... Je, že? Na 12. Původně na 8, pak jsme to zmenšili. Kolik vlastně těch planet, miniplanet, trpasličích planet a měsíců už tam teďka máte v té soustavě? Takže máme 8 planet, jak je ve sluneční soustavě, plus je teda známo asi 8 trpasličích planet. Tahle počet není úplně přesně jakoby známej nebo danej, jsou ještě jakoby kandidáti na další trpasličí planety, ale ty jako ještě těm nebylo přidělený jméno, tak ty jsme tam nezařadili zatím, tak doufujeme, že snad časem i rozšíříme planetární stezku, a pak je tuším 16 velkých měsíců. A takže všechna z těch velkých 16? Těch 16 velkých měsíců. My jsme to, nebo tak, to byla moje myšlenka, taková ryze praktická, co tak jako ještě rozumný udělat a vidět teda očima, tak je zhruba milimetr velký model. Jo, takže v tom poměru 1 miliardě, teda pak ty milimetrový modely, to jsou ty nejmenší trpasličí planety. Jo, takže menší objekty už ne, těch je samozřejmě ve sluneční soustavě strašně moc, ale těch větších je, dejme tomu, těch 32. Nebo... 32, vidíte, 32 omezených planet, nebo omezených odměn, takže to je 64, protože u každý byly dvě jména. Vlastně jo. To je paráda. Takže ještě když bude slunce, tak vlastně prodáte kompletní sluneční soustavu se vším všude. Jasně. Co to Pluto? Je to vlastně normální planeta nebo trpasličí? Jak to tam máte? No, oni se teďka hádají nějak ty věci, co to je? Oni už se jakoby dohádali, vyřadili Pluto, jo, z planet. Je vlastně zařazeno mezi trpasličí planety. Mm-hmm. Jo, navíc jedna taková trpasličí planetka Ceres mezi Marsem a Jupiterem. To je taková jakoby spíš klasičtější planetka, že má relativně jakoby kruhovou dráhu běžnou. Jo, to Pluto už má poměrně víc jako takovou eliptickou, prostě šešatou dráhu. Jo, má větší sklon k těm ostatním planetám, tak už je takový zvláštní, takže se to někdy nazývá jakoby jako objekty, které už jsou jakoby za hranicí sluneční soustavy. Nebo ne, špatný slovo. Jakoby prostě vzdálená oblast sluneční soustavy. A tuším, že se nazývají plutonidy, nebo tak nějak, jo, teď si přesně nespoňuje to slovo. Blíž snad jako, než jako Neptun a chvíle má dál. Ano, dokonce chvíle má blíž než Neptun, Pluto, takže. Tam někdo mohl běhat po té stezce, na koleji. Takže vy jste vlastně postupně to doplňovali, protože to si pamatuju, tak těch prvních základních 8 planet bylo jako poměrně brzo pryč, takže pak jste vlastně přidávali ty další tělesa. Jak teďka vlastně v kilometrech je dlouhá ta dráha k tomu od slunce k tomu nejvzdálenějšímu objektu? K tomu nejvzdálenějšímu objektu, to je vlastně planetka jménem Sedna. Tu jsme umístili do vzdálenosti přibližně 13,5 kilometrů. Mm-hmm. Tady trošku jsme jako ustoupili, protože jinak všechny planety jsou umístěny přibližně do vzdálenosti jakoby velké poloosy, oběžné dráhy, elipsy. Tady u Sedny by to byla vzdálenost zhruba 77 kilometrů. Mm-hmm. Takže jsme ji umístili do vzdálenosti objevu, tedy podstatně blíž, jo, protože... Co to je, jako vzdálenost objevu? No, v této vzdálenosti ta planetka byla objevena. Jo, takhle, ona zase má nějakou... Jo, ona se blíží ještě blíž ke slunci a pak se zase bude vzdalovat a tam v těch dalekých končinách stráví teda mnoho času, času svý oběžní dráhy. Takže to jsou takový objekty, které opravdu mají velice protáhlé dráhy. Aha. Jo, že se přibližují ke slunci a pak se zase vzdalují jako velmi mnoho, prostě říkám, v tomhle poměru jednak o miliardě, že jo, kde teda
Země od Slunce 150 metrů, jo, Jupiter 3/4 kilometrů, tak potom ta sedna se vzdaluje až do vzdálenosti nějakých 70. Tak možná byste tam pak jako v budoucnu mohl dát nějaký patníček, že si... Ano, zvažovali jsme... Někde mezi to větší, ne, že? Zvažovali jsme, jestli k Děčínu, nebo no. Ústíčili jsme. Já myslím, že tady to je ideální a to, no. To se dá jít pěšky nebo na kole vlastně no. Podle té Vltavy. Můžete podle mě dojít až no. Do Drážďan. Máme ještě dalšího kandidáta, teďka ta hypotetická devátá planeta, která by měla být opravdu teda velká, měla by být teda jako asi uznaná za planetu, tak ta by měla být ještě dál, jo. Aha. Netuším... Nebyla objevena, je to zatím jenom hypotéza, takže nebudu jako to, ale ta už by mohla být třeba v Německu nebo tak. Hypotéz bylo, že Země dvojhvězda bývala hypotéza, kdy si dávno. Jo. Takže hypotéz bylo... Hypotéz bylo hodně, já bych se hádal tady. To já nemám, já jsem taky někde načet, samozřejmě, to není, že bych si to vymyslel. Já ještě teďka zeptal, kdy to plánujete, že by to mohlo být hotový? Vlastně kam končí za tři dny, jak jsem řekl, začít stavět. Slunce samozřejmě, ne Země. Slunce byla. Jo, slunce byla. Jo. Plánujeme to tak, že nyní už začínáme teda s výrobou. Jo, objednáváme výrobu, vyřizujeme ty detaily, jak co má vypadat jo, a tak dále. A protože se teda už blíží, už vlastně konec října, začátek listopadu, vypadá to, že teda bude mrznout, sněžit, takže něco kopat v krajině se zrovna asi na to nebude počasí. Takže plánujeme oficiální otevření na jaře. Mm-hmm. Jo, čím dřív, tím líp, si říkáme, a tak snad se to povede. Takže už máte jako, a ty koule už se dělají? Ty už jsou hotový slunce? No, hotový nejsou, ale jsou teda zadaný do výroby. Ty planety, to slunce tam jde vlastně teďka o výrobu formy na to slunce, takže teď řešíme výrobu formy. Jo, tu formu potom přinesem na místo a na místě teda to odlejeme z betonu, tu kouli 1,40 cm. Jo. Je samozřejmě možnost, že bychom ji udělali někde jinde a tam dokutál, pak dokutálali, ale trošku jsme se děsili toho, že nám ta koule uteče někam do Vltavy. Ukáme do Hamburgu právě. Takže momentální plán je prostě vybetonovat to na místě. Jo. To dává docela smysl. Jasně. Já jsem si vždycky říkal. Já jsem tuto planetární stezku jednou šel, myslím v Curychu, takže se trošku dokážu představit, jak to vypadá. U té vaší si dobře dokážu představit slunce, že to stojí na nějakém podstavci velkým a je jasný, že to je slunce. A u těch planet to už jsou takovýhle jako pak pingpongové míčky. A vy tam máte i ty mini planety, jak si říkám, jak třeba na ten podstavec umístíte něco celkem taky malýho. No já jsem vycházel, mou inspirací byla planetární stezka v Hradci Králové. A tam je to řešený tak, že vlastně na tom svilku je kužel a na vrcholu kuželu je teda ta kulička. Jo. Ty malý jsou kovový, ty větší tam mají dřevěný, my bychom rádi teda, nebo budeme dělat i ty velký teda kovový, aby to odolalo nějakým prostě, říct, úderům, jo. A myslím si, že tam jakýsi náznak té milimetrový kuličky na vrcholu toho kužele je možný teda jakoby technicky provést. Aha, dobře, no. Samozřejmě takový nápady, jako že bychom tam třeba mohli vyleptat třeba nějaký relief, jo, na zem třeba relief kontinentů a tak, jo, tak to jsme teda zavrhli, že to už by bylo jako velmi náročné. Země by byla asi 13 mm. 13 mm? Jenom 13 mm. Tak to je opravdu. No, oproti tomu Jupiter je 14 cm, tak to už je pořád. Jo, to by si něco válal na tu zemi. To by si podle mě museli pronajmout toho Japonce, co dělal to miniaturní umění v jakémého dorostu. Jupiter, jestli tomu dobře rozumím, je vlastně jako větší než všechny ostatní objekty sluneční soustavy, kromě Slunce. Ano. Ten je zhruba jenom desetinu velikosti Slunce má. Takže. Ten je jako poměrně velký. Pak ještě velký Saturn, to je o něco menší, ale na Saturnu jsou dost teda výrazný ty prstence. Jo. A ty tam budou? Jako to jsem se chtěl plánujeme prstence, ty tam budou. Malinký kamínku.
Trošku jsme museli... A z ledu a bude se to točit. Trošku jsme ustoupili v tomhle tom, bude to teda z plechu, že jo, prstenec vytvořený, takže nebude tak tenký, nebude tak z těch drobných no, jako kousků, ale on je přece jenom tak viditelný té planety, že to by bylo asi... A kdo bude dát. Vlastně jako až ta stezka vznikne, kdo bude jako jejím majitelem nebo správcem? Že se dokáže, neočekávám, že to bude někdo vandalizovat, ale přece jenom možná dítě půjde a řekne, dneska si vezmu planetu domů majitel, a uloupne to. Majitel správce je Kosmoklub. Kosmoklub, jo, což je teda zapsaný spolek. A ten kromě teda přednášek pro veřejnost, že jako se teda vzali tohleto břímě na sebe. Mm-hmm. Platíme za to taky pronájem, povodí, jo, povodí Vltavy. No. Jo, tam to vzniklo z toho důvodu, že je i možnost, že by to třeba jako darovali ty pozemky jako zdarma, nicméně to je trošku složitější organizačně nebo úřednicky, protože to by se jako muselo žádat každých 5 let. Jo. Jako když se to vyřeší nájemní smlouvou, tak je to vlastně neomezený a nemusíme to jako po 5 letech řešit jako znova. Mm. Jako, takže jsme zvolili tuto možnost. Pro ně to bylo jednodušší, pro nás taky. Kde to slunce přesně bude tam na té stezce? Já to tam dobře znám, já tam bruslím. Jo, tak kde přesně? Začíná to vlastně Bohnický, jak jsou Bohnice, aha. Jo, tam... Tam psí útulek, jak říkáte? Jak psí, ano, mm-hmm. psí, nebo za psím útulkem, tam je vlastně přívoz, ten Bohnický a o kousek dál, za tím psím útulkem, mm-hmm. vlastně, tak tam je takový ohyb Vltavy, kde se ta Vltava teda potom narovnává a teče zhruba asi 3 kilometry, teda téměř rovně, mm-hmm. tak tam to vlastně začíná. Vlastně v té rovině by měly být ty planety sluneční soustavy, vlastně ty velké planety, jo, až po ten Saturn, který jsou, no to vyšlo zrovna jako pěkně, který jsou vlastně vidět jenom očima. Když se podíváte na nebe, mm-hmm. na naši oblohu, tak vlastně vidíte všechny planety od Merkuru až po Saturn. Jo, Uran a Neptun už ne, na to už potřebujete daleko. Martě vidí hromadu tyček. Jo. A vyšlo to tak jako pěkně. Záleží si to na zraku a taky na podmínkách, jako tady v Praze toho taky moc vidět není. Jo, nicméně Jupiter, Venuše jsou poměrně jasný hvězdy na obloze. A vyšlo to tak pěkně, že právě přes tu vodu, jak je tam ten úsek rovnej, tak by vlastně měly být navzájem ty objekty vidět. Jo? Takže když se postavíte k Zemi, tak byste měli vidět i ten Jupiter, Saturn, Slunce. Jo? Což si myslím, že je docela unikátní. Samozřejmě jsem nenavštívil všechny planetární stezky, ale když to mohu pro třeba tu planetární stezku změnilo v Hradci Králové, tak tam... Víte, kde je největší? No. Největší je ve Švédsku, aspoň co jsem si nikde načetl. Aha. A víte, co je Slunce? Co tam funguje jako Slunce? To je ta její hala, Globe. Tam, jak se hraje mistrovství světa, tak oni prostě, to je největší sférická stavba na světě. Hmm. A oni zkrátka řekli, že tady ta obrovská budova, jako my máme O2 arenu, tak oni mají Globe, tak to je Slunce. A jaké vzdálenosti je teda Země? To nevím, to si můžeme najít potom, ale já myslím, že to vede opravdu, ta planetární stezka vede skoro přes celý Švédsko, že jsou planety, které jsou jako 350 až 400 kilometrů daleko. Jo, to bych tak čekal. To když ten poměr udělají takové, no. On to najednou zvyšší. To jde opravdu nahoru, k severní, přes celý Švédsko. Ten opravdový skok by byl samozřejmě jinde, že jo. Když si vemu, že jakoby nejvzdálenější tahle planeta by byla prostě, když jedeme v této vzdálenosti, tak samozřejmě ten opravdový skok by byl, kdyby jsme tam chtěli dát jako první hvězdu, co je vedle, že jo. No tak to bychom museli podle mě dokola několikrát, ne? To byl taky jako zajímavý nápad, že bychom to ještě mohli rozšířit, že na jedný břehu Vltavy by byla sluneční soustava a na konci by byla cedule a teď obejděte zeměkouli dokola a na druhém břehu Vltavy by byla soustava Alfa Centauri, jako nejbližší hvězdy. To jsem myslel právě, že jednou dokola, že by se tak podobně vycházelo. No, to jsou prostě ty vzdálenosti. Myslím, že třeba bruslaři to ocení na té stezce, že jako přijde a prostě dneska, že si to dneska si jdou k Saturnu a zpátky. Jo, už tam jsou známí i planety, jako u Proximy a u Alfa Centauri. Ale to nebylo, to je docela venka. No, teď nedávno, takže pokud se objeví nějaké další planety, tak myslím si, že můžeme začít budovat další jako už cizí teda soustavu. Uhum. Super. Tak já počítám, že tady v Ťáblicích jako jste na hvězdárně jak doma.
občas tam zajdu. Tomu jsem tam dlouho nebyl, přiznám se, chodil jsem tam kdysi. Občas tam zajdu hlavně s dětma. Aha, dobře. Zatmění tam bylo pěkný, jo, když bylo zatmění slunce částečný. Aha, dobře. Díky moc, Tomáši, že jste za náma přišel a něco nám pověděl, co bude s planetární stezkou. Jakub, musím říct, že je významný startér. Myslím, že určitý úsek planetární stezky bude vyasfaltován jeho jménem, že tam uvidíte červinka, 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 červinka. Tak úplně pravda, pravda? No, ale tak něco tam máme. Já jsem se aspoň trošičku taky podílel na nějaké mini planetě, takže se na to těším. Koupil jsem to pro své dcery, takže to je, myslím, jako takový krásný dárek. Jako, že doufám, že tam bude stát opravdu hodně, hodně dlouho. A dál si to vylepšovat. Tak díky moc za návštěvu. Já moc děkuji. Já moc takový děkuji samozřejmě všem, kteří přispěli. A doufám, že se sejdeme na planetární cestě. Takže na jaře. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj.